Česká televize natočila rozhovor s matkou popálené holčičky Annou Sivákovou. Ta se v něm vyjádřila jak ke zdravotnímu stavu Natálky, tak i k dnešním demonstracím. Jak se teď aktuálně máte, v jakém stavu vlastně Natálka je, co teď aktuálně řešíte třeba? Teď aktuálně jsme v pořádku, jenže Natálka jezdí teď na převazy, má problém s nožičkami. Tak a potom, až se uzdraví ty nožičky, tak musí jít na další operaci. A jak často chodíte třeba na ty převazy? 3krát týdně jezdíme. Tak Natálka do školky chodila, ale měla problém s tím, že se nebavila s dětmi, byla taková osamocená, nemluvila vůbec a nezůstávala tam sama. Jsem po celou dobu s ní v té školce musela být. Ona se hodně bojí všech se bojí, jako lidí hodně, že je prostě jiná než předtím. No. Hodně se bojí. To, co se u nás děje, to je strašný. A zrovna, že chcou v tom Vítkově jako pochodovat, to se mi zdá úplně jako šílený. Plánovali jste nebo plánujete, že byste se k tomu třeba nějak vyjádřili jako rodina, že prostě k tomu máte co říct? Určitě k tomu máme co říct, ale jako vyjadřovat si jako tak před nima, to nechci. Tak určitě sleduju to a divím se tomu, co takoví lidi dokážou a proč to vůbec dělají. Jako divím se tomu hodně a mám z toho špatné pocity. Na pochodu jsme se chtěli účastnit, ale jsem se rozhodla, že prostě s Natálkou do toho nechci, protože mám o ní velký strach, že já jsem hodně o tom přemýšlela a do toho ji určitě tahat nebudu. Nejsou proti tomu žádné zákony, prostě nikdo s tím nic nedělá, tak si prostě dovolí, že. Co tu bydlíme ty 4 roky, tak tady je poměrně klid. Tady jako nestýkáme se vůbec s nějakýma výhruškama, nebo že by bylo nějak na nás poukázáno, nebo tak. Tady je fakt klid. Určitě si myslím, že by jsme se schovávat neměli, protože že nemám pocit se prostě schovávat. Prostě člověk musí jít dál prostě a postavit se tomu a ne schovávat se. To podle mě není dobrý nápad, jako se schovávat před. To jsou taky lidi. Jsou lidi jako my, takže proč se schovávat před lidmi? Si neuvědomí ani jeden z nich, prostě ani lidi okolo, co všechno my prožíváme a čím jsme vším prošli a čím budeme dál v životě jako prožívat s tou Natálkou, že my máme jiné životy všetci. Máme je zničené, a hlavně ta Natálka, protože ona hodně trpí. A to nikdo nevidí, protože má strach z doktorů, bojí se o svoje tělo, nedá na sebe sáhnout. A to je na celý život. Takže nekoukají na to, že ji odsoudili úplně na celý život. Ona se bojí úplně všeho. Já nevím, to by se musela vidět. Ona ji nedostanete k doktorovi. My máme problém s ní někam zajít, když je nemocná. Že nás znají, takže vždycky jí dají přednost, a že ji vezmou jako dřív. Kdybych měla sedět na chodbě hodinu s ní, čekat v ordinaci, tak ona tam asi omdlí. Že to prostě nedává. Má hodně strach, ona si myslí, ona to ještě nechápe, nerozumí tomu. Ona si myslí, že jí tím ubližují. Nepochopí to, že jí pomáhají ti doktoři. Čekají operace krku po zhojení těch nohou. A potom podle toho, jak roste, že? Takže to je takový, že to člověk dopředu nikdy neví, co. Jak ona na ten svůj stav teďka reaguje, jak ona to vnímá, jestli se to zlepšilo. Třeba já vím, že právě byly problémy v té školce, že když si uvědomila, že je jiná, ale zlepšuje se to po této stránce, že se třeba učí s tím svým tělem takhle žít, jak je? Ne, už se ptá hodně. Člověk jí to pomalinku vysvětluje, že ale pořád to ještě nechápe. Ptá se hlavně na ručičky, že jí chybí prstičky na rukách,
na rukách a že jak bude chodit do školy, jak bude počítat, když nemá prsty, jak to, že její sestry mají, jo, na takové věci, ale nevnímá ještě to, že má celé tělo popálené. Ona pořád je teď zaměřena na ty ruky, jo, a ještě nevnímá to, že je celá. To nevím, až k tomu dojde, jak bude reagovat.